spíš těžko to hodnotit, no. Já si myslím, že jsem ve druhé třetině jsme měli dát jeden nebo dva góly odskočit jim. A pak samozřejmě vzhledem k tomu průběhu, když jsme dostali 5 minut před koncem góla na 1-0, tak ten bod je získaný. Ano. Chtěli jsme se hrát přesně to, co jsme se hráli, no. Na to vyšlo. Já si myslím, že těsně předtím jsem nebyl. Ne, tam je tam nějaká jedna z line udělala body, protože pásnul byl time. To už jsem nebyl na ledě. Jo, tak tam už pro 4 dny, bylo asi 40 sekund do konce, tak tam už není na co se šetřit, tam už to jde na vůli.